Holvy zdravíme z dětského oddělení, kde se pilně pracuje, rovnáme knížky, přerovnáváme knížky, chystáme pro vás objednávky a také jsme si naplánovali takový v podstatě youtuberský projekt a chceme pro vás natáčet videa o knížkách, o tom, jak to chodí u nás knihovně a co je u nás knihovně nového. Takže můžete čekat pravidelnou dávku videoinformací. Dobrý den, ahoj, jmenuji se Iva Nováková. Budeme se spolu setkávat nad knížkami pro nejmenší. Mám na starosti projekt Bookstart, což je mezinárodní projekt na podporu čtenářské pregramotnosti. A pomáháme rodičům i dětem najít cestu ke čtení a ke knížkám. Právě se nacházíme v čítárně dospělého oddělení, kde je teď částečně přesunuto i oddělení hudební. To znamená, že je tu spousta CDček. A co s nimi, vám teď poví knihovnice Káťa Pýriová, kterou jsme tu našli. Ahoj, já jsem knihovnice Katka, připravuju pro vás audioknihy, což jsou pohádky na CDčkách. Máme tady velký výběr a můžete si je přijít vypůjčit úplně stejným způsobem jako knihy. Super, moc děkujeme a jak říká Káťa, přijďte si půjčit CDčka. Ahoj.